Do minut po 9 hodině přeji vám krásné dobré dopoledne. Stejně jako mému hostovi je to Petr Vakoč, profesionální cyklista ze stáje Deke Uning Quickstep. Doufám, že jsem to řekla dobře, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Mám radost, že tady se mnou ve studiu sedí takový malý zázrak v lednu 2018, pokud naši posluchači ještě nezaznamenali, vás v jeho Africké republice smetl nákladák, šest zlomených obratlů, tři operace, kovová konstrukce jednoho bederního obratle, to všechno se stalo. Mimochodem taková konstrukce, to tam ještě máte? Tam pořád mám, ta, my tam zůstane navždycky. Máme ještě pár šroubů o něco vejš jo, v rudní páteři, tak jo, ty půjdou ven někdy na podzim, až skončí sezóna, ale to, ten bederní obratel, ten už zůstane na vždycky kovový. A on tam jak zaroste do toho komplexu, prostě tam bude bydlet? Jo, jo, je tam o, vlastně taková klícka, to mi udělali tady doktoři, v Motole, kterým teda moc děkuji za to, že mě dali zpátky dostavu do stavu schopného, abych závodil, abych vlastně mohl naplno zase využívat svoje tělo a, a, takže díky nim zase můžu závodit a odvedli fakt skvělou práci a cítím se skoro jako předtím. Jsem samozřejmě trochu méně pohyblivý, ale nemám teď žádný omezení a i na závodech prakticky nic necítím. Dokázal jste odbourat i ten pocit, že jedete na silnici a máte slyšíte za sebou zvuk hučícího nákladáku? Pořád to je dost nepříjemný. Zrovna včera jsem uh, trénoval. Tady, tady v Praze? Tady v Praze, vlastně poštichovický, to je jediná silnice. Vy jste dost odvážný, poslyšte. No já tam jezdím taky a dost se tam boji. Já tam vždycky jedu jednou za rok a pak si říkám, že už tam v životě nepojedu. Tak uh, včera právě jsem to vyzkoušel a uh, zase tam hned tak nepojedu, protože tam uh, vlastně nejenom že ty auta mě předjíždějí vždycky hrozně blízko, tak uh, i ty auta v protisměru se předjíždějí navzájem a míjejí mě, já nevím, stovkou, možná občas i 130-150 km za hodinu, protože tam jedou jak šílenci a uh, minou mě třeba půl metru ode mě, tak uh, to je hrozně nepříjemný pocit a takže ty lesní slunici se fakt uh, vyhejbám, ale jinak uh, už jakoby strach uh, ne nemám a Samozřejmě, pořád si vybírám nějaké silnice, které jsou méně frekventované, a snažím se ten, ten risk minimalizovat. A, ale myslím si, že že jsem to tak nějak překonal a cítím se opět komfortně na tom kole. A než to do vás ten nákladák v Jižní Africe napálil, vy jste ho slyšel? Slyšel jste něco? Ne, ne, ne. Nebo já si ten, ty poslední okamžiky nespomínám na ně, ale najednou prostě jsem letěl a vlastně ty, ty kluci, co jeli se mnou, tak, tak, ten jeden, co se tomu vyhnul, tak taky prostě jenom viděl, jak, jak letíme vzduchem a, a nic, nic jsme v tu chvíli neslyšeli. svůj helmu po jste viděl? Viděl, mám, mám doma, zase jsem si jako suvenýr. a <laughs> jak vypadá? jako takovou připomínku. No je dost, je dost rozlámaná, ale splnila svoji funkci a zachránila mě. Já jsem ráda se dívala na ten váš comebackový blog, kde jste se rozhodli, že si budete psát. Ne, já vlastně nevím, jestli ten comebackový blog měl sloužit víc vám, jako, že jste viděli, jak se vám daří v tom postupu, anebo jestli měl sloužit lidem, kteří vás sledují a zajímalo je, jak se, jak se vám daří. Tak bylo to obojí. Jednak jsem si ty statistiky dělal pro sebe, ale přišlo mi zajímavé je sdílet a vlastně normálně sdílím to, jak závodím, nebo ten, ten klasický trénink, ale to je pořád stejný, tak mi to přišlo jako dobrý nápad se o to podělit s ostatními a, a mělo to dobrou odezvu, tak jsem v tom pokračoval. A ty statistiky byly dobré pro vás, že jste viděl vlastně fyzicky, jak se den ze dne nebo týden na týden posouváte? Taky no. A, a taky mě to hodně bavilo vlastně jo, takhle hledat ty čísla. Já, já to mám hrozně rád vlastně jste to analyzovat. No, no, no. vždycky posouvat se a vlastně od začátku, od začátku té rehabilitace, tak, tak to bylo vždycky udělat víc než ten den předtím, nebo ten týden předtím, že jsem hodně, hodně takovej soutěživý a, a čísla celkově mě hodně baví, takže, takže to rád analyzuju. A měl jste někdy v hlavě myšlenku, že se vám to nepovede, že se nevrátíte? O, tak samozřejmě těch momentů bylo plno takových. Kdy, kdy, jsem nevěděl, jestli se vrátím, a, a, nebo kdy najednou prostě přišla zpráva od doktorů, že, že, to třeba nepůjde, nebo že to možná nepůjde. Já jsem byl vždycky hodně optimistický a vždycky, když, když přišla nějaká taková jako neočekávaná uh, překážka, tak, tak jsem se docela rychle uh, přenastavil a zase si našel nový tým a nové uh, nový cíl a vždycky jsem, vždycky jsem věřil, že uh, se to překoná, takže vlastně ty momenty byly, ale vždycky mě zastavili jenom na chvíli. Řekněte mi něco o tom přenastavení. Já mám taky těžkosti a někdy bych se taky potřebovala přenastavit ze dne na den. Tak co mám udělat? Tak jo, já jsem vždycky byl jakoby optimistický, pak najednou přišlo třeba ten asi nejtěžší moment. Bylo, tak, když Buďte konkrétní. Vlastně o, ty týmoví doktoři vlastně přišli, přišli, s tím o, že mám poškozený nervy v levý noze a, a že to nevypadá, že bych mohl o, zase závodit profesionálně. A že, že prostě asi budu tak nějak jako v pohodě, ale trochu pajdat a, a že to na závodění nebude. Tak uh, vlastně potom uh, jsem vlastně se vrátil, chvíli jsem z toho byl špatný, ale pak si říkám, OK, třeba to nějak bude, začal jsem hledat uh, nové cesty, vlastně přestal jsem tak nějak jako by trénovat na kole, protože jsem věděl, že hned tak závodit nebudu. A místo toho jsem začal chodit po horách, uh, zašel jsem nový vlastně způsoby, jak o, pracovat s fyzioterapeutama, zaměřil jsem se na to a o, věřil jsem vlastně, že vlastně i ta hlava mi pomůže v tom, aby se to zlepšilo, takže jsem vlastně změnil takhle přístup k tomu tréninku a, a, zkoušel jsem vlastně stimulovat přímo to, co mě, to, co mě brzdilo a vlastně po nějakým měsíci jsem byl na novém vyšetření a byl tam posun a to mě hrozně nakoplo a, pak zase vypadalo dobře. Takže jste si řekl, že se to dá tou hlavou posunout kousek dopředu? Jo, jo, věřil jsem prostě, že, že to půjde a, a věřím, že to pomohlo, že ta hlava dělá hrozně moc. A to vám někdo poradil? To mě, to mě poradil. Pracoval jsem nebo pracuji o, s několika vlastně různými psychologama, a mezi nimi radím Valigura nebo Mariany Línek, potom i, i, i z týmu a nebo z různých knížek a vlastně hodně věřím na to, že. Člověk dokáže ovlivnit tím svým přístupem, a vlastně snažil jsem se, abych většinu dnu většinu byl, byl pozitivní a vlastně neměl nějaký limitace, nebral nic jako dogma a pořád hledal cesty, jak to překonat. A to máte tak dobrý přepínač v hlavě, že protože někdy člověk upadne do těžkého stavu a chtěl by to přepnout do něčeho pozitivního a nejde to. Mně to, to, vlastně, jde. Mě, mě to, mě to, jde. A, a, vlastně musím říct, že před tím zraněním mi to tolik nešlo, ale najednou po tom zranění jsem se dostal do takového stavu, kdy o, vlastně se mi dařilo těšit se vlastně z malých posunů a, a dělat to přenastavení té hlavy a zůstat vlastně pozitivní. A myslím, že na to mělo velký vliv vlastně to moje okolí, podpora vlastně od rodiny, přátel, týmu, doktoři, všechno vlastně. Jo, to prostředí, ve kterém jsem byl, tak, tak mě v tady tom podporovalo. A myslím, že tohle to bylo zásadní, protože se mi to povedlo. V roce 2016 jste byl desátým českým cyklistou na startu Tour de France. A v tom samém roce jste řekl, cítím, že životní sezóna mě teprve čeká. To jste mluvil o tom roce 2016, nebo jste měl daleko další vhled a díváte se třeba do roku 2020 a dál? Tak jo, koukal jsem se samozřejmě ještě dál a dál a pořád věřím, že, O, ty výsledky a výkony, co jsem měl v roce 2016, tak o, překonám. Jaké to je stát poprvé na startu Tour de France? O, tak je to, je to neskutečný pocit. Kolik vám bylo 24? 24, 24. Jo, 20, 23, 24 mi pak bylo během, během tour. zrovna na volný den jsem měl, jsem měl narozeniny, si říkal, že vyhrál na narození, na etapu a, a zrovna to vyšlo na, na volný den, teda. Ale, ale ta tour, byl to opravdu neskutečný zážitek a nevěřil jsem vlastně, když mi lidi říkali, že to je vlastně jiný než ne všechny závody. Jsem si říkal, ty závodníci tam jsou stejný s těmi klukama, závodím celý rok, ale opravdu ta, ta show, ten, ten cirkus, co kolem toho je. To, to množství těch diváků, ale i vlastně ten, ten stres, co tam je cejtit vlastně ze strany těch týmů, protože pro většinu týmů to je opravdu jediný, nebo to hlavní, co se za ten rok počítá. A... Takže ty Grand Tour, Giro, Tour de France a Vuelta. No, no, no. Ale zejména, zejména ta Tour, ta je, ta je opravdu v tom extrémní, a, ale byl to, byl to super zážitek, ale zejména ty první dny byly hodně stresující a všichni vlastně v tom balíku si nic nedarovali, bylo vidět, že jsou až jako přemotivovaný, a, ale naštěstí tam tam nebylo moc pádů zrovna ten rok, ale uh, je to opravdu silný zážitek a měl jsem vždycky na startu husí kůži, když uh, těch posledních 60 vteřin tam odpočítávali a, a davy vyšíleli a, a celkově to, to byl neskutečný zážitek. a určitě to byl splněný sen pro mě. Člověk se ale musí těch 60 vteřin před startem nějak uklidnit, něco si říct, nějak se rozdýchat nebo vydýchat. Co vy děláte? Tak o, v té silniční cyklistice ten start není zase tak důležitý, protože většinou máme neutrální zónu a o, tak nějak jako v klidu se vyjede a, a potom teda máme třeba nějakých pět kilometrů na to, na to se trochu rozjet, o, dostat se, dostat se do správního nastavení a vlastně pokud ten, záleží, jaký má ten člověk na ten síle, někdy to může vzít, vzít v klidu, ale většinou je potřeba, aby jsme byli vepředu. buď to se snažili jít do úniku, nebo naopak kontrolovali, aby, aby ten únik byl správný. Takže vlastně ty neutrální kilometry jsou jsou k tomu, aby člověk se dostal dopředu a a dostal se do závodního tempa a Uh, splnil ty úkoly, protože ten, ten začátek je vždycky důležitý. Uh, a vlastně rozdají se karty na tu etapu. Popište, jak to funguje v tom týmu, třeba u vás v týmu, když se jede takovýhle velký závod. Uh, jak se startuje, jak víte, co v kterou chvíli máte dělat, jak vlastně funguje ta taktika domestiku a lídru. Takže cyklistika je vlastně týmový sport, i když potom ty. Uh, vlastně úspěchy sbírají spíš ty jednotlivci. Takže v tom to, to je hodně specifický, ale o, ve většině případů vlastně ten, ten člověk, ten závodník, aby mohl zajít nějaký výsledek, tak potřebuje podporu toho týmu, potřebuje vlastně, aby všichni ostatní na něj vlastně pracovali. A, a jak pracujete na lídra? Takže o, vlastně záleží to etapu od etapy, ale, ale většinou to je třeba, když máme nějakého sprintera nebo prostě závodníka, který pojede, má velkou šanci vyhrát v tom, v tom závěru, tak o, se musíme postarat o to, aby vlastně odjela nějaká vhodná skupinka, řekněme kolem nějakých 6 až 8 lidí a potom je určený závodník, případně dva závodníci, kteří potom pracují na špici a siždějí ten únik o, další členové týmu, tak o, ty vlastně chránějí toho lídra, nebo ty lídry, aby nejeli na větru jezdějí do auta pro pití, případně když třeba je špatný počasí pro pláštěnku, pro jídlo, vlastně cokoliv je potřeba. Takže on jede v háku za vámi on a si ho tam on držíte pěkně. snaží vlastně ušetřit co nejvíce sil v těch sprinterských etapách, tak má potom třeba další dva nebo tři, tři závodníky, který mu pomáhají v těch jo, závěrečných jo, kilometrech, takže Třeba ty tři čtyři členové týmu, tak musí pošetřit co nejvíc sil až do toho závěru a přijdou na řadu až o, v posledních třeba dvou kilometrech. A ten líder, tak ten, ten vlastně potřebuje o, přijet, do, když je to sprinter, tak do posledních jenom těch 200 metrů v co nejlepší pozici, co nejvíc sil a, a až o, potom o, vlastně o, se pokusit vyhrát tu etapu. Takže to to jsou ty sprinterské etapy v těch, v těch horských zase. Vlastně je to vždycky o tom, aby ty lídři pošetřili co nejvíce sil, aby byli ve správnou dobu na, na správném místě. potom my třeba, když jenom na, na někoho pracujeme, tak jo, se staráme o, o správný tempo. A Takže vždycky jo, vlastně musíme vydat tu energii před tím, aby, aby ji nevydal on a pošetřil pošetřil co nejvíc sil. Pro ty, kteří nejsou úplně fanoušky cyklistiky, krásně popsal, co kdo dělá v týmu, kdo je domestik, kdo je lídr, jak kdo koho tlačí. Vy jste domestik. Je to tak. V tuhle tu chvíli ano. V tuhle tu chvíli jste domestik a už vám bleskla někdy hlavou myšlenka, kdy prostě to po potáhnete vy, kdy si vás budou šetřit do toho finálového sportu ti ostatní. Já doufám, že to bude brzo, protože vlastně před tím svým zraněním tak jsem měl plno závodů, kdy, kdy jsem byl tím lídrem já O, vyhrál jsem několik závodů a mám na co navazovat. Teď o, vlastně ty úvodní měsíce, téhle sezóny byly hlavně o tom zase zpátky se dostat do závodního tempa. A už jsem dokázal, že dokážu pořádně pomoct, o, že jsem platným členem týmu a že mám pořád o, místo o, na těch závodech a že mám co předvést. A teď, se do, o, teď doufám, že. Přijdou brzo i ty momenty, kdy, kdy pojedu o výsledek. Teď, příští týden, závodím v Norsku a věřím, že už tam budu mít šanci se o nějaký ten výsledek poprat a že jak bude pokračovat sezóna, tak ta forma bude pořád nahoru a ty příležitosti se objeví. Možná to Luboš vystihl daleko přesněji než já otázkou, co se závodníkovi honí hlavou, když ví, že on na to má nohy a jako domestik by mohl vyhrát etapu, ale musí jet pro svého lídra, který na to ten den evidentně nemá. Tam je hodně důležitá ta komunikace. Myslím, že u nás v týmu to funguje velmi dobře. Kdy vlastně většina lidí, pokud vědějí, že ten den nemají, tak, tak to řeknou a předem. potom. Buď to, buď to předem. A, a když ten člověk se cítí dobře, tak, tak je dobrý, aby to řekl už, už před startem té etapy, ale samozřejmě na to může přijít třeba v půlce závodu. a... I, i naši Víte, jak, jak v půlce závodu jako lídr oznámím, že si má celá ta skupina, která jede okolo mě a za mnou, vybrat jiného lídra? Tak jako, ne, není to vždycky tak, že by všichni vlastně vydávali tu energii, že třeba v té půlce závodu to je prv jeden člověk nebo dva, v některých případech ani vlastně není potřeba, aby nikdo tu, tu energii vydával, že ten, že ten závod se vyvíjí dobře i bez toho, aby, aby, jsme vlastně něco iniciovali. A pak vlastně i ty sportovní ředitele, když, když se do toho finále, tak se, tak se ptají, jestli, jestli, se ten lídr cítí dobře a, a, jak je na tom. A, a když si člověk hodně věří, tak, a, tak může říct, já se cítím skvěle, rád bych, rád bych něco předvedl, pokud opravdu ta reálná šance je, ale potom, potom je potřeba, aby, O, aby něco předvedl, protože když se takhle udělá několikrát, tak tak pak tu šanci už nedostane, když když řekne, cítím se skvěle, a, ale pak z toho nic není. Mm. On ten svět profesionální cyklistiky bude asi dost tvrdý. Když vám majitel týmu i s úrazem, který se vám v roce 2018 přihodil, prodloužil smlouvu, bylo to běžné chování, nebo je to ve vašem týmu takový zvyk neházet lidi přes palubu? Ne, myslím, že to není rozhodně běžný a jsem za to hrozně rád, že mám takovou podporu, že vlastně náš šéf je v tomhle tom velmi dobrý a vlastně za každého závodníka takhle, když měl nějaké zranění, tak, tak se postavil a, a, u mě to vlastně nebylo vůbec jasné, jestli se kdy vrátím a, a, jestli budu moc pokračovat, ale vlastně hnedka po té nehodě mi řekl, máš všechen čas, co potřebuješ a až budeš ready, tak, tak s tebou podepíšem nový kontrakt a, a můžeš nadskočit zpátky do závodu. A platí slovo toho chlapa? Uklidní to člověka v nemocnici? Jo, jo, platí, protože vlastně i třeba, když jsme podepisovali smlouvu nebo se domlouvali vlastně na, na, další kontrakty, na prodloužení, tak, tak ten šéf mi vždycky řekl, že prostě jeho slovo je víc než papír, že pak podepíšeme i papír, ale že, že, vlastně na to slovo se člověk může spolehnout a musím říct, že to je, jako tvrdý šéf nebo, nebo, přísnej, ale zároveň je, je férovej a drží slovo. Jak dlouhý seznam je na tom papíru v uvozovkách, na té smlouvě, věcí, které nesmíte jako profík? Ten, ten je hodně dlouhý. Vlastně Můžete lyžovat třeba? Ne, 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 můžu, můžu jezdit na běžkách. Můžete ale... jezdit na horském kole? Na horském kole můžu. Můžete ale... skákat padákem? To ne. Vlastně nemůžeme, nemůžeme skoro nic, žádný v podstatě míčový sporty. Myslím, že tam máme i třeba Myslím, fotbal nemůžete nebo basket. Volejbal? volejbal asi taky ne. A vlastně ne, nemůžeme a hlavně se u toho nesmíme, nesmíme zranit. Vlastně nic, žádný sport, který... Jo je nebezpečné, kde je riziko zranění a to jsou skoro všechny a pro cyklisty, kde my nejsme úplně zručený, řekněme, a, a, opravdu ten, ten pohyb je hodně specifický, takže, takže žádný míčový sporty, žádný kontaktní sporty, nic lyžování, tak o, to je všechno zakázaný. Můžete a... si dát šlehačkový dort a sníst ho na posazení a k tomu deset větrníků a čokoládu? tohle to bychom dělat neměli, ale, ale, v kontraktu to není. Tam, tam myslím, že to je specifikovaný nějak, jako, že musíme dbát na život o zprávu a máme třeba určené množství alkoholu, které, které, smíme vypít, ale, ale vlastně musíme, musíme, se starat o to, aby jsme byli ve formě, aby jsme o, měli správnou, správnou váhu, byli lehký a, O, takže tohle to bychom rozhodně dělat neměli. Kolik máte piva panáků na den v té smlouvě? Máme máme dvě jednotky alkoholu, ale nesmí to být panáky, takže tohle to se jedná vlastně tím. Pivo, pivovíno. pivovíno jenom. Laďka píše Petrovi Vakočovi, chci se zeptat, zdává, že host viděl nový film Domestic. Není primárně o cyklistice, ale příprava posedlého profesionálního cyklisty je tady vykreslena hodně tvrdě. Co všechno je závodník ochoten udělat pro úspěch? Tak to, ten film jsem neviděl, ale vlastně ta příprava je hodně náročná a vlastně od to listopadu, kdy začneme se připravovat na tu následující sezonu. Tak až do konce října vlastně musíme tvrdě trénovat, starat se o tu životosprávu, trénovat i závodit v jakýmkoliv počasí a vlastně člověk to musí hodně obětovat a je to hodně, hodně tvrdý sport, ale zároveň je krásný, protože člověk hodně cestuje, tráví celý dny vlastně venku, ačkoliv to bývá třeba na silnicích, ale cestuje vlastně celý svět a uh, pro mě to určitě stojí za to všechno to odříkání. Tohle si tak nějak umím představit, ale vraťme se k momentu, kdy vás v lednu 2018 smetl v Jižní Africe nákladák, poškodil vám šest obratlů, a vy jste v květnu toho samého roku poprvé sedl na kolo. Když jste poprvé po té době sedl na kolo a šlápl do pedálu, kde to bylo, co jste viděl, jak jste se cítil? Bylo to tady v Praze, byl to, byl to konec května a o, byl to skvělý pocit, musím říct, o, že jsem vlastně vnímal věci, co jsem si předtím vůbec neuvědomoval. Třeba. Ten vlastně vítr, nebo to, jak člověk šlápne a, a posune ho to dopředu, jak. jak Připadalo mi, že úplně letím. A to jsem měl pomalinku, neměl jsem žádný výkon, nic, ale, ale byl to fakt jako skvělý pocit o, svobody. Líbilo se mi, jako se ta krajina vlastně míjí kolem mě a, a, a úžasný pocit cítit ten vítr a v podstatě o, vidět, jak se, jak se mění ta krajina a je, je dopředu. Zažil jste někdy na kole něco takového? jako vůbec jsem si to neuvědomil ty, ty poslední roky. Možná jsem něco takového zažíval, když jsem byl malý dítě a začínal jsem, začínal jsem na kole jezdit. A teď? Teď no, musím říct, to, že si to víc užívám, ten proces a hrozně rád to vlastně trénuju na, na nových místech nebo na, na pěkných místech, hlavně v horách. Teď jsem se zrovna vrátil z koloráda ze soustředění a tam jsem si to, jsem si to skvěle užil a Uh, víc uh, se teď orientuju na to i na ty dobré pocity z toho tréninku a, a není to všechno jenom výkon, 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 ale snažím se to víc vnímat a baví mě to. Ondřej pospíšel běháte, uběhl jste půlmaraton, maraton a jaký je váš názor na duatlon? Neběhám, neběhám skoro vůbec, o, výjimečně během zimní přípravy. Ale... Mě řekl jeden cyklista, že běhají jenom ma malé děti a ti, co prohráli. Takže si to myslíte? <laughs> <laughs> ne, to ne, já myslím, že, že běh, je, běh je fajn, ale mě se toho vždycky všechno bolí a máme hrozně málo prostoru pro, pro přípravu mimo kolo, tak, o, tak běhám minimálně. Mm -hmm. e, další otázka. E, Mohla byste Lucie vyřídit pánovi, že je frajer, že se dal tak znovu dohromady a slyšet, jak miluje svůj sport a že je dobré se k němu vrátit. Další otázka. Jak moc těžké je dostat se z kontinentálního týmu do World Tour týmu, když tým nemá divokou kartu na World Tour? Případně jak se dostat z českého týmu do party do kontinentálního týmu? To je otázka od Petra. Tak tady v Česku je pár těch kontinentálních týmů, hlavně Virpu si myslím, O, který má jako dobrou úroveň a vlastně třeba Pepa Černý dokázal, že z toho týmu se dá dostat, o, dostat do World Tour, ale aby člověk se do World Tour dostal, tak musí vyhrát o, plno závodů těch o, vlastně ty nižší kategorie, ideálně pokud je ještě závodník do 23 let, protože pak o, s postupem času je to, je to složitější a složitější a ty týmy si vybírají spíš o, mladší závodníky. Já jsem, jsem ten rok, než jsem podepsal smlouvu, vyhrál asi pět nebo šest závodů a až po tom posledním jsem měl, jsem měl jistotu, že opravdu do World půjdu, takže to není úplně jednoduchý a vlastně myslím si, že nejlepší způsob je začít tím, že, že člověk odejde závodit do zahraničí. Já jsem závodil ve Švýcarsku, ve Francii vlastně hnedka od 18 let a tam bylo skvělý prostředí, kdy ty závodníci byli motivovaní dostat se dál a to myslím, že je to nejdůležitější vlastně být v týmu, kdy je plno kluků vlastně motivovaných se posouvat a je tam taková zdravá konkurence. Petr Černý se ptá profesionálního cyklisty Petra Vakoče. Píše, v kolika letech je podle vás dobré začít s cyklistikou a v jaké disciplíně? Po případě v jakém věku nejpozději? Myslím, že nejlepší je začít to s nějakou jinou než silniční, protože ta vždycky může být jako doplňková. Já jsem začínal na horských kolech a s cyklokrosem, pak jsem postupně přešel na silnici, do toho i dráha, takže myslím, že nejlepší je kombinovat všechny disciplíny a vlastně ten věk není až zas tak zásadní. Myslím, že kolem nějakých 14-15 stačí začít, ale pak lidi jako třeba Primoš Roglič, který je, jede skvěle na džiru, tak začal až asi ve 22. Mike Woods dokonce asi v 28. Předtím byl běžec, takže je to sport, který se dá docela dobře naučit, i když člověk začíná pozdě. Vy jste si na tom kole nevyzkoušel akorát kolovou a jízdu, když vás tak poslouchám. No, je to tak. <laughs> a co vás zakotvilo tady v té profesionální cyklistice silniční? Já jsem vlastně začal tak nějak z nouze, protože nebyl, nebyl, bajkový tým tady v Praze dobrý a tak jsem začal jezdit na silnici, ale hrozně mě to chytlo. A vlastně asi hlavně, protože v začátku jsem v tom byl docela špatný a měl jsem tam velký, velký prostor pro zlepšení a furt jsem se zlepšoval a to mě hrozně bavilo a pak nějak jo, jsem na ty bajky úplně zapomněl a chtěl Za začátku jsem začátku, závodit když jsou na lidé slnici. špatní, tak to většinou vzdají. Říkám, mm. mmm, nejde mi to, vykašlu se na to. Ne, pro mě, pro, mě, to byla výzva, protože na bajkách jsem vyhrával nebo jezdil na pódiu a najednou přijdu na silnici a jdu 30. 50. ale po pár <laughs> měsících najednou začnu jezdit kolem desítky a, a bylo to, bylo, to, něco novýho a, a měli jsme super tým, takže mě to hrozně bavilo. Dobrý den, Petře. Píše Václav, jakou helmu jste při incidentu vezl a na jakém kole momentálně jezdíte a dokážete to porovnat s koli před deseti lety? Já jsem o, helmu Specialized, o, kolo máme taky Specialized a ta helma, to je vlastně náš top model a to mají vlastně kevlarový výstuhy vevnitř a takže opravdu top, co se týče bezpečnosti a Myslím, že to je hodně důležité, aby člověk jezdil s helmou, aby jezdil, jezdil s kvalitní helmou. Určitě mě ta helma zachránila život a nedovedu si představit jezdit bez helmy. O, mám model Tarmac na závody, taky to model a o, musím říct, že si nedovedu představit, jak, jak před deseti lety vlastně na těch kolech, co měli v oběli třeba Paříž Rubé a, nebo i Tour de France před to kolo. Jde tak dopředu a, a je o tolik rychlejší, pevnější, víc aerodynamický. A o, teď kotoučové brzdy, vlastně, tak o, furt se to vyvíjí a můžeme jít rychleji a rychleji na těch kolech. Kdybyste dostal nějaké kolo, na kterém se závodilo třeba před, já nevím, 40 lety, závod míru a tak? Vůbec si nedovedu představit, tak bych se na těch, já nevím, třeba pěti převodech, co měli, dostal do těch jo, kopců a. Nebo jak, jak to musí drnsat na těch kostkách, kdy vlastně ty kola teď mají třeba zabudovaný pružení, ty speciály na, na paříž a o, široký galusky karbonové rávky a muselo to být, muselo to být hrozně očistec. <laughs> Miroslav, poslední dotaz je motocyklista a naučil se během jízdy po světě troubit na cyklisty, ale ve smyslu pozor, jedu, vidím tě a dávám pozor na tvoji bezpečnost a ptá se, jak takové troubení hodnotíte vy, když tady trénujete někde ve Štěchovicích a někdo vás protroubí zezadu? Já musím říct, že ta první reakce většinou bývá negativní. Si řeknu, se. Že se nebo že se řeknu, co, co, je, proč na mě troubí. A potom třeba mi dojde OK, chtěl mě jenom dát, dát vědět, když tam takové jako lehký zatroubení, ale spíš to je, že se jako člověk lekne, i když jako občas třeba hlavně na těch menších silnicích člověk nemusí dávat moc pozor, jede třeba víc, víc uprostřed nebo nečeká, že ho to automotorka bude předjíždět, tak jo, tam když třeba je dál, tak jo, zatroubí, tak, tak, to může být, může být fajn, ale Často ta první reakce bývá, bývá negativní. Poprosím u už jenom o stručnou odpověď. Jsme hodně bezohlední řidiči tady v Česku směrem k cyklistům, když trénujete všude po světě. Musím říct, že to je určitě horší než, než jinde, a byl bych rád, kdyby ten respekt těch řidičů byl, byl větší a bohužel tady kolem Prahy, tak to bývá dost nepříjemný, často a ty auta nás mějí velmi, velmi blízko a jsou dost je úplný. Dávejme si pozor, nejenom Petr Vakoč, profesionální cyklista, trénuje kolem Prahy, jsou tam i naše děti a spoustu jiných. Petře, děkuji, že jste byl hostem Radiožurnálu. Ať se vám i vašemu týmu v celých závodech dál daří. Děkuji za upřímnost. Mějte se hezky. Moc děkuji. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den. Ať se daří i vám.